Máme tady ještě třetí téma, které bychom společně mohli otevřít. A my jsme se teda o tom bavili jako z Heduš, že by to dávalo smysl tohle téma otevřít. Je to, dalo by se říct jako pochmurné téma, ale zase plné jako nějaké naděje, je potřeba o tom mluvit a to je nějaké psychické, mentální zdraví. Primárně teda naší generace. A kdy je asi jako obecně známo, je to hrozně skloňované teďka téma, že hodně mladých má různé problémy, že se pořád jako vyskytuje více a více lidí, to procento se zvyšuje mladých lidí, kteří mají různé, nevím jak to nazvat, poruchy, různé potíže, problémy, nemoci a tak dále. Dokázala bys vůbec říct, proč je to téma, které si jako chtěla nadhodit? Jo, tak já jsem si sama jako prošla spoustou věcí. Nedokážu říct, jestli víc než jiní lidé, ale rozhodně jsem se s tím asi vyrovnávala možná trošičku jinak a možná, že od spousty lidí právě získám tu zpětnou vazbu, že když se o tom člověk nebojí mluvit, tak spoustu lidí na to reaguje. A to je to zajímavé, co mi přijde, že v dnešní společnosti je to téma, které je hodně skloňované, jak si říkal, je to prostě všude, ale zároveň se to nedotýká jednotlivých lidí. Že my si řekneme, jo, mladá generace má prostě problémy s tím a s tím, ale vlastně nic neděláme s tím, že ti konkrétní lidé skutečně jako něčím trpí a už se to jako málo přiosobňujeme, že prostě člověk, který vedle nás žije, vlastně může prožívat úplné peklo, ale akorát to jako neřekne, nedá to najevo. Takže asi proto jsem to nadhodila, protože v mém životě je to velké téma a se spoustou lidí, když se s nima o tom bavím, tak s nima to jako rezonuje. A je to něco, za co jsou třeba i vděční potom, když se o tom bavíme a tak dále. Takže proto, no. Chtěla bys to téma otevřít spíše na té obecné rovině, nebo chceme být i třeba konkrétní? Klidně buďme konkrétní, protože to jsou ty příběhy, které jakoby táhnou. Obecně se o tom baví spoustu lidí, obecně se najdeme tisíce podcastů, které to řeší, ale možná, že právě ty osobní příběhy jsou ty, které možná můžou inspirovat nejvíc, které můžou skutečně někomu pomoct. Tak v tom případě, jaká byla nějaká tvá cesta? Jo? Bavíme se teda Dobře. o tom, že máš k tomu asi nějaký vztah. Nevím, jak to, že chci být pořád jako korektní. Zkušenost. Máš nějakou zkušenost. Asi jsi prošla nějakou zkušeností. Chtěla bys si s náma sdílet? Určitě jo. Pojďme v tom tématu zůstat klidně i veselý, protože spoustu z těch věcí jsou jakoby vzpomínky, se kterými, když člověk pracuje, tak vlastně se můžou stát dobrou věcí, z čeho se člověk jako ponaučí, jak třeba reaguje na věci teď a poznává to v tom, ty obrysy těch třeba i traumat a takových věcí. Takže si myslím, že nemusíš být úplně korektní, že mnohdy právě ten humor je ten, který pomáhá překonávat tyhle věci. Ale já teda sama za sebe jsem byla od malička takové trošičku jako divné dítě. Jo? Já jsem byla chytrá a chodila jsem do kostela. To byly dvě věci, za které se mi lidi jako hodně smáli, protože nevěděli, jak na to mají reagovat, protože to neznali. A takže jsem byla takový ten šprc, takže za to se mi smáli. Pak i za to třeba, jak vypadám. A to byla jedna z věcí, která tak jako začala nejvíce ovlivňovat můj život, protože to bylo od školky. To začalo prostě v hodně mladém věku. A tam je třeba i otázka, jakoby proč, že jo? Protože víme, že malé děti dokážou být kruté. Tu teda. Je to z části, protože ještě neví, jak zacházet s těmi emocemi a třeba něco slyší doma, tak to prostě zopakují, protože doma už se to třeba používá z humoru. Třeba my si z takových věcí uděláme si srandu z toho, jak někdo třeba vypadá, protože víme, že to ten druhý vezme, když se známe jako přátelé. Ale ty děti to začnou používat na lidi, kteří ještě se neumí vyrovnat s takovým typem prostě humoru nebo tak. Takže tím pádem i v té školce už to vlastně má obrovský vliv na vývoj toho člověka. A na mě to třeba mělo ten vliv, že jsem se stala obrovský people pleaser. Neuvěřitelně velký people pleaser. Já jsem měla strach z toho, že cokoliv udělám špatně, tak ten člověk mě odmítne a nebude se mnou bavit a já budu sama a měla jsem strach z toho být osamělá. Takže tady potom se to vlastně přijelo až nějakou šikanu, tak to bylo pro mě formující v téhle části mojí osobnosti. V tom, že já jsem začala řešit každého člověka, co si o mě myslí
jestli si myslí, že jsme jako OK. A pokud jsem měla jenom maličké tušení, že ne, což prostě v mém overthinkingu je jako velká věc, že to stačí, když se na mě někdo špatně podívá, nebo třeba se nepodívá, protože se mě nevšimne, já už si myslím, že mě ignoruje a takové věci, tak a tohle mě vlastně vyformovalo do toho obrovského strachu, který jsem začala mít jakoby ze společnosti, z lidí, ze vztahu a bála jsem se, že nejsem jakoby dost na to, aby se mnou někdo bavil. A to je třeba podle mě fakt velké téma, kterým si prochází fakt hodně mladých lidí v dnešní době. V naší době, možná v té generaci, co to je alfa, možná ještě víc, protože začaly tady být sociální sítě a srovnávání ještě na úplně jiné úrovni. Ale mně se líbí, jak jste si oba sedli, to je ne. Já jenom poslouchám, jenom hltám. Jakože... Já se dělám na video, prostě naučené. Já jsem se na chvilku odpojil. Prostě, a úplně si jako ten příběh vlastně jako připodobňuji k tomu svému a hledám tam ty paralely a co bylo jako jinak, že jsem si říkal, tyjo, jak se tak známe, aby byl přesně ten idiot, co se lidem směje, že chodí do kostela. Že prostě já jsem to nechtěl říkat, ale jo. Takovej blbec, no. Já bych byl teď spíše na té druhé straně. Ale zažil jsem si oboje, promiň, vkačuji ti do řeči. Jo, za to jako se omluvám, za svou minulost, ale teď se na to dělám úplně jinak, takže pokračuj. Všem těm dětem, které jsme se jako děti smáli, tak úplně se omlouváme. A ty děti v těch traumatech prostě prožívají úplně. Po 20 letech. To je právě krásná ukázka toho, že jakoby, byť já třeba jsem se musela vyrovnávat a nějak jako odpouštět těm lidem třeba na té základce, tak vlastně to vůbec necharakterizuje toho člověka jako takového. Jo? Že já třeba kdybych teďkom potkala ty lidi, kteří se mi tam tehdy smáli, tak já v sobě mám pořád tu bolest a to zranění, ale oni třeba jsou už úplně skvělí lidi a možná bychom si úplně sedli a povídali si, jako si povídáme my teď. Ale prostě ta zranění jsou jako reálná a reálně to má jako vliv na toho člověka. No, takže tohle byla taková ta jedna část. No a pomalu, jak jsem takto pokračovala a vlastně v mnohem mě i třeba gymnázium začalo jakoby utvrzovat, protože tam ten kolektiv byl vlastně podobný, protože podobná generace a ta škola je vlastně není zas tak výběrová, protože my jsme byli zrovna hodně slabý ročník, takže nám se tam fakt jako dostalo nebyla tam úplně ta selekce, jako by třeba měla být. Takže tam to vlastně pokračovalo. A když člověk nemá kolem sebe nikoho, komu by se mohl svěřit nebo komu by mohl důvěřovat, ať už na té přátelské rovině nebo třeba i v rodině, kde to taky pro mě nebylo úplně jednoduché jako nejmladší sourozenec dvou skvělých lidí, kteří byli skvělí vždycky ve všem, takže tam to srovnávání bylo prostě ještě extrémnější pro mě, že jsem se snažila dostat na jejich úroveň a všechno. Tak v tu chvíli se pro toho člověka stává jakoby úplně vším, co má, jediný člověk třeba, který se s ním jako baví. A najednou jakoby člověk ztrácí všechny hranice. To znamená, že já, když se mnou začal někdo bavit, když někdo o mě projevil zájem, upřímný třeba, nebo mně se to zdálo upřímné, tak já jsem byla okamžitě ochotná jakoby dát mu všechno. Prostě já budu dělat všechno pro to, aby se mnou pořád jako bavil dál. Já prostě dělej si ze mě srandu, jak chceš, urážej mě, jak chceš. Prostě... Hlavně prosím zůstaň. Ano, přesně tak. Nikam přesně nechoď. tak. To je vlastně jako způsobem závislost, ne? Buduje se závislost na tom člověku. Jako protože máš paniku z toho, že když odejde, tak ty zase budeš sám a zase to bude stejné a jakoby to je fakt jako bolestivá zkušenost. Takže já jsem se do tohohle stavu dostala. Já jsem prostě kdokoliv trošičku o mě měl jakoby zájem nebo projevil něco nebo začal se mnou bavit, tak já jsem až jako toxicky nezdravě se na něho najednou začala upínat. A tak to jsem se dostala do skupinky lidí, kde právě jsem ty jako hranice úplně ztratila a bylo mi jedno, co po mně chtěli nebo do čeho mě tahali, ale já jsem jakoby chtěla být stejná nebo chtěla jsem se jim jakoby líbit a aby se mnou bavili dál. Takže to je možná druhé téma, takové velké. Fakt jakože jak nás ovlivňuje naše okolí. Když my sami se třeba neumíme vyrovnat s něčím, co jsme si prošli a prožili, tak to okolí má větší vliv, než si myslíme. A je to velké téma třeba i pro rodiče, jo? Protože rodiče často nechápou, proč to moje dítě začalo být takové, proč prostě moje dítě začalo brát drogy, když v životě prostě nebralo drogy. No protože je to okolí, je to ta skupina. Je to, že to dítě se nechce cítit vyčleněné, nechce být samo. A to je obrovské prostě téma, kde rodiče spíš než by budovali důvěru a to zázemí tomu dítěti, tak začínají budovat restrikce. A tam ta důvěra se ztrácí úplně, že jo. Chceš něco říct? Jsi tak vypadala.
No já jsem spíš přemýšlel nad tím, že aby to lidi nepochopili, že jsi jako dostala do drog. Ne, ty to jsi ne, jako aha, řekla, ne, že ne. že jsi chtěla jako, že jsi chytla špatné party, že by Ne, to si ne. byla schopna udělat cokoliv, Dobře, co oni dobře. řeknou a najednou si To řekla, že upřesním. pak lidi začnou brát drogy, tak jsem si řekl, OK, já tě znám, vím, že to tak je. A mně se hned totiž vybavil jako příběh dětí ze stanice Zoo, že jo, kde to skončilo jako heroinem. Jasně. A tak jsem si jako potřeboval jsem se tě zastat, že do drog se Hedvika Děkuji. nedostala. Já jsem nikdy nebrala drogy. Ani jsem nikdy nekouřila, nic takového. To jsem měla fakt jako nastavené i z rodiny, že to je no-go zóna a že vím, že to jako není dobré. Ale dostala jsem se do party, kde fičel K-pop, což byla No. taková To neznám, tyjo, jsem starý. korejský pop, což je taková tak. jako velká kategorie. To není už ani hudba, ale je to spíš o tom, že je to lifestyle. Je to prostě o tom, že máš všechen prostě merch a máš tam prostě svého biase, prostě nejoblíbenějšího toho typečka a prostě navíc šipuješ tam ty lidi a LGBT komunita a nevím co všechno prostě do obrovských jako sfér se to dostává a je to jako fakt jako lifestyle. No a je to takové trošku, nebo tehdy to byla hodně taková emo komunita. Že jako lidi tam byli prostě, že řešili ty problémy a tak. No a hodně z mých jako kamarádek chtěli prožívat ten lifestyle, takže si třeba začali ubližovat, protože to bylo něco zajímavého. Oni byli najednou odlišné. Já to nechci soudit. Jakože oni určitě měli důvod proč. Ale s odstupem času to byl fakt o tom, že to byl lifestyle. A já jsem si říkala, OK, to je zajímavá myšlenka. Ale Budu někam patřit. Ale nutno říct, že já jsem teda se sebepoškozováním nezačala, protože bych chtěla patřit mezi ně. Já jsem to odsuzovala nejvíc. Ale říkala jsem si, že je to zajímavé, protože já jsem si uvědomovala, že žádný z těch vztahů není prostě něco, co by mě naplňovalo. Že to nejsou jakoby upřímné vztahy, že v mnohem to není jakoby to, co já hledám a potřebuju. A tak pro mě se sebepoškozování stalo jakoby prostředkem, jak dát najevo okolí, že fakt nejsem v pohodě. Já jsem věděla, že se nikdy nechci zabít. Jo? To jsem věděla, to bylo v klidu. Ale brala jsem to jako takovou jako vlajku, že halo, já fakt nejsem v pohodě, všimněte si toho někdo a pojďte mi pomoct prostě. Protože jsem věděla, že jsem na tom fakt jako špatně a že si nesu všechna ta traumata a uvědomovala jsem si to. Akorát jsem to nedokázala komunikovat, nebo nikdo mě jakby neposlouchal. Tak jsem si říkala, tak jo, když se začnu ubližovat, tak si toho lidi všimnou a už fakt budou vědět, že to není OK, protože to fakt není OK. A tady je jako jedna z velkých věcí, které mě třeba i do budoucna ovlivnily. A to, že já jsem se z toho vlastně dostala sama, že mně se té pomoci nedostalo. Já jsem s tím skončila, protože si toho všimla jedna hodně blízká osoba. A ta vlastně, když si mě jako vyslechla, tak její reakce byl jako smích a odpověď, že to jsou malé věci, to, co řeším, to nic není. Maria. A v tu chvíli mě se to jakoby zlomilo a řekla jsem si, tak očividně jako to nemá cenu, prostě já se tady jako ubližuju a nikoho to jakby netrápí. Byla to přehnaná reakce. Jo? Byla to přehnaná reakce a teď s odstupem času jsem ochotná jakoby, a schopná pochopit, co ty osoby třeba vedle mě prožívaly, že na to takto reagovaly. Ale pro mě tehdy to bylo jakoby úplně potopení se na dno. Jo? V tu chvíli já jsem si uvědomila, že jsem sama a v životě to nebude jinak. A to bylo to, s čím jsem jakoby pokračovala do života. A to je jedna z věcí, kterou si přeju, aby nikdo prostě nemusel prožívat, protože to uvědomění si, že vlastně jste jako sami ve chvíli, kdy máte takové problémy, tak je něco, co fakt jako pokračuje v tom životě a horko těžko se toho zbavujete. Takže jsi jako smířila s tím, že to tak prostě je a bude to tak. Doslova. Já jsem se smířila s tím, že prostě asi je to můj prostě úděl na světě a tak to prostě bude a začala jsem to přebíjet jinýma věcma. To znamená, že já jsem si řekla, OK, kašlu na lidi, kašlu na vztahy, očividně to je úplně jedno. A tady začíná moje podnikatelská sféra, což je vtipné. Protože já jsem v tu chvíli hledala něco, kde mě jakoby lidi ocení a vím, že jsem dobrá v hodně věcech a věděla jsem to, tak jsem to začala uplatňovat, začala jsem se soustředit na sebe a v tom jsem se jakoby svým způsobem našla, že jsem mohla,
že jsem jako dostávalo nějakého ocenění, že jsem dobrá v těch věcech. Nebylo to sice na osobní úrovni, ale na té aspoň té profesní, že mi lidi říkali, že jo, ty jsi skvělá, že jsi tohle udělala, jo, to je super, že to děláš a měla jsem tu seberealizaci, takže jsem vlastně našla jsem sama sebe trošku jinde, začala jsem hledat tu svoji hodnotu v životě, bez toho, aby mi ji určovali ostatní. A tím způsobem jsem se vlastně jako bez toho dostala sama, v tom, že jsem se izolovala a dala jsem tu hodnotu právě věcem, které dělám a dívala jsem se sama na sebe. Takže to byl třeba jako můj příběh s tímto, ale obecně právě přemýšlím nad tím, jestli, když tak poslouchám prostě různé teďkom organizace, Linka bezpečí, takové věci, tak jakoby přemýšlím, jak reálně se to dotýká těch lidí. Protože já jsem věděla, že ty věci existují. Já jsem věděla, že lidi mluví o tom, že je to špatně a tak dál. Ale mně to bylo jedno. Já jsem potřebovala pomoc a ta pomoc jakoby nepřišla a já jsem si o ní nedokázala říct jinak. Takže přemýšlím vlastně, jak to téma je dobré uchopit. Jak vlastně těm mladým lidem dneska pomoct, když se jakoby bojí si o tu pomoc říct. Jak vytvořit tu důvěru, když oni nemají důvěru v to okolí. To je hrozně těžká otázka. Já mám jako dvě vlastně takové jako podtémata. Jo? Jedno z nich je to definice těch hodnot. To znamená, podle mě to je krok číslo 1, kterým by si každý vlastně měl nějak projít. Zajímavý mě třeba ten proces tvůj, potom jak vlastně tu hodnotu si jako definuje, že si procházkou nebo si se píšeš něco nebo tak. A druhé, co vlastně jako s tím souvisí, tak se v mojím okolí točí jedna holčička, má 7 roků a je prostě jako Romka, cigánka, je vlastně v pěstounské péči a bojím se toho, že to bude vlastně jako hodně podobný jako příběh, jo? Že už teď jako chodí a vlastně jako já hledám, jak s tím pracovat, jo? A už chodí, že se jí prostě děti jako spolužáci smějí, že je černá cigánka a takové věci, což je vlastně úplně jako podobná věc, takže mě osobně vlastně zajímá, jak s tím i třeba z té mojí role, protože nejsem rodič, nejsem jako nějak extra, ale fakt je to úzký kruh lidí a chci tomu nějak pomoct. Už jsem párkrát zkoušel třeba nějaká soukromá škola, jo, tady vlastně nějaký tu musíme taky pozvat paní Lucku, tak vlastně říkám tam si myslím, že přesně bude 5 dětí a všichni budou tak nějak jako z normálních poměrů a jestli se tam něco takového stane, tak se to hned jako provalí a hned se to nějak jako vyřeší, vyříká se to v té komunitě. Je to 5 lidí, ta učitelka přeci jen si to pohlídá, tady nemáš prostě těch lidí 30, jak máš 30 lidí, tak už tady ty problémy prostě musíš rychle řešit, nemáš na ně moc času, takže jako chápu, všechno rozumím. Taky máš blízký kontakt s těmi rodiči těch dětí, že? Tak. Takže tam není, že tady mám dítě, čau, ale jakože asi víš, znáš ty rodiče, podle toho přijmeš to dítě nebo nepřijmeš. Tak jo, vlastně se to stane taková jako komunita, jo, že svým způsobem se začnou všichni znát, jezdí spolu třeba nějaké výlety a tak. Takže to mi třeba přišlo fajn, ale nakonec prostě jsme jako do tohohle nešli. A je teda v normální škole a jako vnímám, jo, a cítím, že tam se něco klube, jo, takového. Mám z toho takový pocit, nevím, jestli úplně korektně to říkat tady na mikrofon, ale věřím, že to jako nikomu nebude vadit, nikoho nejmenu, nikoho podle mě neurážím, takže jenom chci vlastně tohle rozklíčovat, protože ty jsi s tím prošla a jak by ti třeba pomohlo, nebo jak by se třeba to okolí, jo, třeba nějaký dospělý muž 30 let, který je podle mě otevřený, jako a nebo pomoct. Mamka, nebo teta. No, rodiče, že jo, kdokoliv. Můžeš být jenom ten poslíček, ten myšlenky, že třeba dodat někomu, kdo to potom předá tomu dítěti. Tak, přesně. Jako jak vlastně to okolí ideálně by k těm lidem se mělo chovat, podle tebe? Myslím si, že to nejdůležitější, co třeba mě chybělo a vnímám to u spousty těchto jakoby typů problémů, kdy to dítě nezná tu svoji identitu, že pomůže to zázemí. To, že to dítě ví, že je nějaká osoba, která fakt jako bezpodmínečně miluje. A je to vlastně věc, kterou já dodnes hledám ve svém životě a to jsou třeba ty toxic patterny, které já pořád mám. Já prostě potřebuju zázemí, bezpečné zázemí a kdykoliv mám jako nalomenou důvěru vůči lidem. A myslím si, že tohle je v životě dítěte obrovsky důležité. To, že to dítě ví, že může za někým přijít a něco říct. Že někdo ho jakoby vidí v tom dobrém světle. Že v mnohdy se jakoby těm dětem, a já jsem tak měla taky, já jsem viděla na všech frontách, že něco nebylo v pohodě. Že tady mi říkali, že tohle je špatně, tady mi říkali, že tohle je špatně na mě, tady mi říkali, že tohle je špatně na mě. A já jsem neměla nikoho, kdo mi vlastně řekl,
ale já tě mám rád i tak, nebo já prostě, nebo vůbec nevidím tyhle problémy, to není důležité prostě, ty jsi důležitá a tohle děláš dobře a tohle děláš dobře a proto jsi důležitá a pojďme vykládat o tom, jak se cítíš, co si myslíš, že často i z pohledu těch rodičů, tak je tam ta tendence říct, ale to přece není pravda, ty jsi ten dobrý, ale to není věc, která pomůže tomu dítěti. Jemu nepomůže slyšet, že to, co říká, není pravda, protože to dítě potřebuje, aby ten, ať už dospělý, nebo možná i ten přítel nějaký, kamarád, tak aby zvalidoval to, jak se ten člověk cítí. Někdy by někdo řekl, že úplně máš právo se cítit špatně a je vlastně prostě mrzí mě to, že se tak cítíš. A přesně tak. To jsou věci, kdy to dítě si řekne, jo, tak asi to není prostě ve mně to špatné, ale to špatné může být kolem mě. Protože tím, že mě vždycky všichni říkali, že to si tak nesmíš brát a to prostě jejda, no, oni to tak nemysleli. To jsou přesně ty argumenty, které v tom dítěti rozklíčují to, že aha, tak když oni to tak nemysleli, tak já jsem to vnímala špatně. Takže ten problém je u mě. Je ve mně, přesně. Ano. A to je ta chyba, protože v tu chvíli já nemám zázemí, protože já jsem ta špatná a všichni to na mě vidí a určitě všichni si to myslí a v tu chvíli nemám za kým přijít a říct mu, dívej, já se cítím fakt blbě a tady ten člověk na mě byl hnusný, protože já už předem předpokládám, že mi třeba ten, za kým jdu, takže mi řekne, ale ten problém je vlastně v tobě. A já budu, že aha, tak to radši neřeknu vůbec. A radši se s tím poperu sám, což prostě dítě neumí. Tam je vlastně jako podle mě ten jeden z největších problémů, že oni ti lidi to prostě myslí jako dobře. Že oni vlastně, oni ti chtějí pomoct, ale vlastně nevím, jako co tam je špatně, nebo asi podle mě jako zastaralý nějaký způsob uvažování, to znamená, že naše, i proto možná se o tom tady dneska bavíme, aby jsme se o tom my jako, rozhodně. Aby jsme to bezpodmínečné rodičovství, kamarádství, jakékoliv vlastně jako věděli a přesně to si řekli hezky, jako zvalidovat vlastně, jak se ten člověk cítí a jako potvrdit mu to, svým způsobem říct, hele, pojď, prostě nemohu, pojď se vybrečet, cokoliv, jakkoliv záleží, kolik mu je let, ale podle mě jako potom, jakmile ten člověk jako už projde tu emoci, tak je vlastně jako potřeba mu podle mě pomoct, hele, tak dobře, tak jsme se tím třeba prošli a teď jako pojďme s tím něco dělat, jo, nebo nějak pojďme, nebo jak, co s tím teďkom chceš dělat, nebo už jsi zatím, za tu emoci, už to je, tak pojďme. Teďkom jsou nějaké kroky, já ti prostě pomůžu, jako třeba ten rodič, jo, a to teďkom jako teď naposlouchané a nakoukané, že když ten můj malý kluk má 2 roky, jo, což jako někdo jiný, ale má 2 ročky, tak přesně řve jak tu, prostě něco, a říkám, tak jako teď nemá smysl ho nějak jako pojďme řvát nebo něco, nějak jako směřovat, nebo mu říkat neřvi a proč řveš a vidí, to přece kluci nepláčou, jo, nebo jako takové pitome keci, ale vlastně přijde mu si vypláče a potom mu říct, tak co, jdeme si teď uklidit ten pokojček, jo? Nebo často, jo, brečíme, protože si nechci uklidit pokoj. Veliku, jdeme uklidit pokoj. Já si nechci uklidit pokoj. A už fakt jede bomby, tak pojď, ještě to vybreč, pořádně se vybreč. A teď, tak co, uděláme uklidíme ten pokoj a pak můžeme si jít koukat na pohádku, jo? Jo, tak. A už vlastně jako, že je potřeba podle mě mít tam ten jako next step zatím. Pojď se vybrečet, pojďme jako se to a jdeme jako konat, aby se už ty stavy ideálně jako nevracely, že jo? Nebo něco takového, což i s tou se nějak snažím, jsem prozradil to prostě tak s tím, ale vlastně jako nějak takhle se asi k tomu jako přistupovat, hele, pojď se nějak jako vybrečet, ale, mám to ještě jedno ale, já se jako bojím toho, že ona vlastně jako nepřijde tady, víš, že ona už jednak nejsem prostě její rodič, ani nejsem nějak úplně blízko, takže je mi jasné, že za mnou úplně jako nepřijde se vyplakat. Že se bude plakat někde v rohu sama, nebo s mamkou svojí, nebo s někým, takže možná těm lidem vlastně jako nějaký edukovat nebo nějakým způsobem. A nebo to není jenom o tom, komu se svěří, ale u koho se cítí dobře. To znamená, že pokud nejsi člověk, kterému by se třeba svěřila, tak můžeš být člověk, který se jí prostě ptá, jak se máš a pojďme si spolu hrát a pojďme se spolu pobavit a pojďme si vyjet na kolo. A ono jakoby to svěření buď někdy přijde, anebo minimálně budeš ten člověk, se kterým ona může pustit ty svoje jakoby hradby dolů a na chvíli se cítí dobře taková, jaká je. To, že budeš prostě jí mít rád, nebo toho člověka kdokoliv prostě máte vedle sebe a něco takového prožívá, tak to nemusí být o tom, že jo, tak musím, ať se mi svěří, ať to spolu řešíme. To vůbec není o tom. To je o tom tady jakoby být pro ně. Jako je to klišé, ale je to doslova prostě být tady pro něj
tak aby se ten člověk se mnou mohl odpočinout. To je to důležité, protože třeba já jsem fakt musela já jsem non-stop byla v tom, že žiju v tom, že mě lidi prostě, že nejsem dost a žiješ v tom pořád a já jsem neměla právě toho jednoho človíčka, se kterým bych se prostě, já vím, že tenhle je OK a vím, že se tady cítím bezpečně. Tak to je to, co jakoby mnohdy chybí těm lidem. Ještě jsem chtěla dodat jednu věc, že jak jsme se bavili o tom rodičovství, tak a obecně, já mám třeba teď neteř malou a baví mě to u ní pozorovat, je takový přístup, že místo toho, abych já jí říkala, tohle si udělala skvěle, vypadáš teďkom krásně, prostě toto tamto, tak se zeptat, jak si myslíš, že teď vypadáš? Jak se cítíš ohledně toho, co jsi vytvořila? Třeba, nemám to jako ze svojí hlavy, je to prostě přístup. A když třeba dítě přijde, namalovalo obrázek, dívej, tak nejdřív to je krásné, ty jsi perfektní, super. Externí validace. Protože ona si řekne, teď mě pochválil, tak příště to musím taky. A když to nedostane, tak tak asi to nebylo tak hezké. Tak musím udělat něco lépe prostě. A to už je to, že hledám tu validaci někde jinde. Ale naopak, když to dítě přijde a já se zeptám, a jak se ti to líbí? Jak se to tobě líbí? Jak se cítíš ohledně toho, co jsi vytvořil? Tak ono začne přemýšlet, a to je vlastně to důležité, to na prvním místě, že se já zeptám sám sebe, jak to vnímám, jak to cítím. A tam se buduje ta identita. To, že já si sám řeknu, OK, tak je to fajn a potom si poslechnu toho druhého, co si o tom myslí, ale už na tom nezakládám svůj život. Protože to první pro mě, jak se cítím já, co si o tom myslím já. Uh-huh. A tam se jakoby začne formovat ta identita, tam je ten prostor, protože to už to není jakoby, on mi řekl, že to je super, tak to tak určitě musí být a teď to musím udržovat tu laťku. Takže to se mi moc líbí a já to právě u té svojí neteřinky jako praktikuju a vždycky, když přijde nebo něco, nebo si chce vyzkoušet nějaké moje oblečení, tak ji nikdy jako neřeknu, prostě na začátku ji neřeknu, tobě to sluší. A zeptám se, jak se ti to líbí? A ona prostě řekne, nebo líbí se ti to, nelíbí se ti to? Ano, protože ještě moc neumím mluvit. A až potom jí řeknu, jsi fakt krásná, jsi prostě nádherná. A ona je taková, že jo. A pak to začne říkat mě na oplátku, že já taky. A tam už se jako buduje ta důvěra, ta láska a to, že já se jí ptám, jak ona se cítí a to bezpečné místo. Já teďka sleduju na Instagramu pravidelně jednoho týpka, nevím přesně to jméno, jmenuje se Julian a dělá hodně takové interaktivní přednášky, workshopy, že tam přijdou lidi, věnuje se právě tomu nějakému mentálnímu zdraví a tak dále a on tam funguje s těmi lidmi, že si někoho vyvolá rovnou a ptá se ho rovnou před tím publikem, řeší to s ním tam a on je často oblečený jako šíleně, že má na sebe úplně blbosti a tím chce ukázat, že jedno, jak člověk vypadá, záleží, co on říká, jakou předává hodnotu. A bylo tam strašně takové jako příjemné cvičení, které to, co říkáš, vlastně hrozně jako podtrhuje, protože zaprvé, co ti řekne většinou člověk, že se ti třeba směje, ty jsi prostě tlustá a přijde člověk a řekne, to je nesmysl, však ty nejsi vůbec tlustá. Víš, a teď si řekni, vlastně jo, v pohodě. Vlastně už to vyřešené, že? A on tam dával krásný příklad, že teďka máš na sobě modrý svetr a já bych ti řekl, máš krásný zelený svetr. Víš, a ty si řekneš, tak to je blbost. Přesně, nemám zelený svetr, to je modrá, ne? Takže to neberu v potaz. Přesně. A někdo ti řekne, vypadáš jak idiot. Ty si v tu chvíli máš říct, ale já nejsem idiot. Nebo já nevypadám jako idiot, takže vlastně to je úplně jedno. A že jak to člověk prostě má, že to třeba fyzicky vidí, že má nějakou barvu nebo nemá, jo, a tak dále, tak v tu chvíli to máš úplně jako jednoduché. Ten princip ti je jasný a chápeš ho, ale v tu chvíli, když to jenom předáš na to, že se věnuješ nějakému svému přemýšlení nebo tomu, jak vypadáš a není tam to definováno, tak se vlastně definuješ tím, co ti říká okolí. Pokud ti okolí bude chválit, tak se cítíš dobře. Jakmile ti okolí přestane chválit, tak najednou se necítíš dobře. A vlastně ten klíč je už i v těch dětech, přesně tak, jak jsi řekla, pěstovat tu jejich jako vnitřní validaci, že to dítě si dokáže říct. A potom ve výsledku i ten dospělý člověk. Tak já jsem hezký, jsem dostatečný, tohle dělám dobře a na druhou stranu potom i říct, ale tohle mi zase nejde a tady tohle jsem třeba pokazil a ten člověk má oboje, protože zase, když někoho jenom chválíš, tak potom zase tam máš problém třeba s nějakým egem a tak dále. A já bych v tomhletom hrozně doporučil ten dokument, na který jsme koukali i ve škole, od Gábora Matého. Teď nevím, jak se jmenuje, s traumatem, prostě Gábor Mate Trauma, The Wisdom of Trauma, Trauma. A tam to je přesně i ta
to téma těch drog. My jsme už to vlastně jako nakousli, že ten člověk, když má pořád jako pocit toho, že není dost, špatně, tak má, že jo, tu těžkou hlavu, má to tam non-stop. A on, když nemá třeba toho člověka nebo to prostředí, kde on vlastně chvilku může být sám sebou, hodně lidí to má třeba se sportem, nebo právě s určitým člověkem, ale když to třeba člověk nemá, tak co dělá ta droga? Ona tě nějakým způsobem buď utlumí, takže ty chvilku necítíš vlastně sama sebe, jak mentálně, tak fyzicky, takže si vlastně odpočineš. Ty se na chvilku jako v vozovkách vypneš a necítíš chvilku tu bolest v té hlavě. A to ti ale potom tvoří další bolesti. Je to prostě jenom jako rychlovka. Takže vlastně to je řešení, nebo je to částečné řešení i té problematiky drog, protože potom co se stane, když bereš drogy? Lidi ti odsuzují ještě více. Ty seš jenom zbytečný feťák a ježiš, ani se s ním nebáv, on je v nějaký fuj, prostě tam si střílí něco a akorát ty lidi daleko více ještě škatulkujeme a oni vlastně jediné, co chtějí, je vlastně přeneseně, aby je někdo objal a řekl jim, že jsou dost. Ne všichni samozřejmě, ne vždycky všichni, ale je to hodně časté. Ty škatulky, to je velká realita. Ale je potřeba si uvědomit, že ty škatulky nejsou jenom ty, které známe. Nejsou to jenom drogy, není to jenom prostě gamble prostě třeba, ale třeba i tam ten můj workoholismus, který tam prostě vznikl, tak to je také škatulka. Mě všichni viděli a časem se to začalo být i tak, jako, že jo, ona je všude, ona dělá všechno, jí všechno prostě a začala mě pomlouvat zase kvůli tomuto. A i z toho se stala moje škatulka. To si pamatuju. Jo, přímo, prostě já jsem byla ta, co jde všechno a nikdo se se mnou nechtěl bavit, protože jí šlo všechno. Všechno chce ale dělat, všude přesně, aktivní, všude musí být. Všichni vidí, všichni chválí, tak prostě to mě nebaví. A i z toho se stala moje škatulka, protože já jsem byla za tou slávou, kterou jsem paradoxně jak by měla, tak jsem byla pořád jakoby osamělá. A ta moje traumata se vlastně jenom prohlubovala. Protože, suffering from success. Jo, jako doslova prostě. Já jsem byla nešťastná v tom, kde jsem, byť jsem paradoxně měla všechno, ale jenom proto, že ta moje spokojenost pořád byla neuspokojená v tom, že jsem neměla člověka, který by bylo moje bezpečné místo. Takže jako ty škatulky jsou velká realita a myslím si, že mnohdy vedle sebe prostě vidíme člověka, který možná se nám zdá jako úplně skvělý, nejlepší a všechno je s ním v pohodě a má určitě nejlepší život na světě, protože se pořád usmívá a všechno se mu daří, ale ve skutečnosti to vůbec nemusí být pravda a on taky může prostě schovávat za touhle prací další věci. Jo. To máš vlastně i s tou firmou. Víš, jako vidíš firmu a ta firma prodává, má všude reklamy a je v dluzích a hrozí bankrot, že? A ty to nevíš. Ale já bych se chtěl teda přeneseně z té debaty dostat ještě k otázce. Představme si, doufám, že se to neděje, ale pokud takový člověk je, tak doufám naopak, že nás poslouchá. Představ si, že nás taková holka, takový kluk nějaký poslouchá a cítí třeba, jako rezonuje s tím, co ty povídáš a cítí se třeba podobně. Jakým způsobem, i když to pro něho nebo pro ně může být těžké, může tato osoba něco udělat? Co bys poradila těm lidem, kteří se takhle cítí? Co by mohli udělat? Co by pro ně mohl být ten krok správným směrem, kde by určitě mají nějakou cestu? Můžeš tohle nějak poradit? Jakým způsobem by oni mohli vyhledat třeba tu pomoc? Tak ta první věc je, že skutečně je to cesta. Že nám se možná zdá, já to tak teď mám taky, protože jako můj příběh neskončil na střední a pokračoval dál dalšíma prostě traumatama, které přišly. A je to pořád cesta. My nemůžeme čekat, že přijde jedna věc, ve kterou třeba doufáme, že fakt přijde jeden člověk, který nás jako zachrání. Není to tak. A bohužel to tak není, protože i když by ten člověk třeba přišel, tak nám jakby nepomůže. Ta traumata jsou s náma dál. Ty paterny, které se nám jakoby zaryly do srdce, tak tady jsou pořád a do mysli hlavně. Takže je potřeba, aby ten člověk uvědomil, že to nekončí tím, že se jednou prostě uzdravím a tečka, že jednou to překonám a tečka, že jednou to zaplácnu něčím jiným a už to bude dobrý. Jednou přijde nějaký člověk a ten mě zachrání. Tak to není. Bohužel, to tak není. A když si to člověk uvědomí, tak vlastně zjistí, že to, jak se cítí, vlastně není špatně. Každý člověk si nese něco ve svém životě a
je důležité si uvědomit, že to je normální. Že každý z nás s něčím bojuje. To, co je potřeba, aby ten člověk udělal, nebo třeba já, o co se teď snažím, tak je právě najít si věci, ve kterých se cítím dobře, hledat tu svoji identitu, nějak si uvědomit, nad čem mi záleží, jak se cítím já, čeho chci dosáhnout, kam se chci posunout, jaké jsou věci, které třeba neumím překonat, takže je fakt změním na sobě. Jaké jsou věci, které třeba si myslím, že zvládnu překonat a tak prostě je nechám tak a naučím se myslet si o nich něco jiného. No a ta nejdůležitější věc samozřejmě je to říct. Byť je to taky takové klišé, je důležité o tom mluvit. Byť to třeba, pro mě to třeba jako není jednoduché, protože hodně lidí, to je zase zajímavá úplně věc, hodně lidí, když nějaký člověk řekne, jo, já teď nejsem v pohodě, nebo já trpím panickými atakami, to je třeba můj případ, jo, já prostě trpím panickými atakami a když jsem třeba přišla na školu a fakt jsem to jako řekla těm lidem, že jakoby dívejte, může se to stát, já vím, že mám tenhle problém, pramení to z toho a z toho, tak najednou místo reakce aha, OK, tak to nebereme to na lehkou váhu, prostě OK, je to fakt jako problém, je to stejně, jako bych řekla, jsem nějaký kardiak, prostě může mi vypadnout tady, nevím, srdíčko a tak vlastně místo toho, aby to bylo na stejné úrovni, tak si lidi řekli, no ale ty o tom mluvíš, takže to očividně není zas tak špatné, jak říkáš, že to je, protože nemáš problém o tom mluvit. To je všechno špatně. Jo? A to je úplně přímo, je to hrozně špatná reakce, která je zabudovaná ve společnosti. A tak jakoby to povzbuzení pro ty lidi, kteří s tím procházejí, je, že nebojme se o tom mluvit dost, protože když o tom budeme mluvit dost, tak někdo si všimne, jo? Že lidí je spoustu. A mě to třeba trvalo fakt až tady na výšku, než jsem našla lidi, kteří to přestali brát jako na lehkou váhu a teď mám prostě po boku kamošky, které vím, že když jim zavolám a řeknu prostě hej, jde na mě panická ataka, tak prostě mi pomůžou a poslouchají mě a řeší to se mnou a chtějí se učit, jak to se mnou zvládat. Ptají se mě prostě, co máme dělat, když to na tebe přijde. Jo? Že jsou to lidi, které konečně jsou ta bezpečná zóna pro mě. A takže to povzbuzení vlastně je v tom, že jakoby bude líp, i když to vůbec není prostě o tom, že si řeknu bude líp a tím je líp. Jo? Je to o tom vidět světlo na konci tunelu. A to je hrozně důležité pro lidi, když jsou ve tmě, si uvědomit, že OK, možná to nepřijde zítra, možná se budu cítit blbě ještě dlouho, možná to nebude zvrat tak, jak ve filmech to bývá, že najednou sluníčko vysvětlo, všechno dobrý, ale bude to postupná práce, bude to dřina, ale vždycky prostě bude líp a přijde čas, kdy třeba jako já tady o tom budete vykládat, když já jsem tehdy brečela na zemi ve svém pokoji a myslela jsem si, že zítra umřu. Tak vždycky jakoby bude líp. Vždycky přijde člověk, vždycky se naučíme nějakým způsobem pracovat se svojí hlavou, vždycky se někam dostaneme, kde bude líp. A pak bude třeba hůř, ale pak zase jakoby bude líp. Takže to je to asi jakoby přepnout si tu hlavu do toho nastavení té naděje. Že fakt jakoby to nebude to na pořád tak, jak se cítíme na dně. To prostě nejde. A nikdy to tak není. A vždycky bude líp, když tu naději bude mít. To je asi to, co je potřeba, aby si člověk uvědomil. A pak spíš jako pro ty lidi, kteří třeba mají okolo sebe někoho takového, tak to je právě ta validace. Toho, že jo, já vidím, že tvůj problém je jako důležitý a já se chci naučit s tebou ho zvládat, já ti chci pomoct, já tu chci být pro tebe, neboj se mi to říct, neboj se prostě sdílet, neboj se mi opakovat 4krát stejnou věc dokola, neboj se, že mě otravuješ. Jsou to slova ujištění, která hodně pomáhají. Třeba i mně, že já se mnohdy cítím právě z mého overthinkingu a people pleaserství, že lidi otravují, že prostě to nechtějí vlastně poslouchat, že proč by to chtěli poslouchat. Tak pro mě je důležitá ta validace, že neotravuješ mě, zavolej mi. A druhý den znova, neotravuješ mě, zavolej mi, jo. Že jsou to ta slova ujištění, no. To je asi to. Já si myslím, že tady, co by vlastně mohlo lidem, kteří by třeba tomuhle nemuseli rozumět, co by dávalo smysl je, když si to vlastně převedeš na jakékoliv jiné třeba fyzické nemoci, které my známe, protože to je vlastně stejný princip. A když ti přijde do třídy týpek, třeba tady máš Robin a Robin má astma.
A Robin, když má astma a nemůže dýchat, tak přijdeš za ním, podáš mu Ventolin, on se ho dýchne a je v klidu. A všichni to vnímáme tak, že Robin je prostě úplně normální typek, jenom občas se mu špatně dýchá. A to je vlastně princip, který my všichni chápeme. A Robin, to je vymyšlené jméno, jo? A najednou máš Robina, který má jenom astma a všichni ho vnímáme jako normálně a je to součást kolektivu. A přesně takhle. Pak máš takovou hedušku, která má astma, ale dobré, to prostě má mentální, psychický problém a psychické astma. A je to úplně stejně normální člověk, jenom občas potřebuje metaforicky Ventolin. Potřebuje prostě pomoct. A i když ho zrovna nepotřebuje, tak je vlastně úplně normální člověk. A chápeš, co tím, já to možná nevysvětluju tak, jak to mám v hlavě. Ono to je jako hodně složité téma, jo, takže, ale já si myslím, že to jako lidi budou chápat. Já si myslím, že to dává smysl. Určitě jo. Vím, kam jsi mířil, že jakoby... Uveď mě na pravou míru. Že je to prostě reálné, stejně jako to astma, že když se blbě dýchá, tak prostě si to ten člověk nevymýšlí a nepřehání to, prostě je to tak. A když třeba přijde u mě panická ataka, tak si nevymýšlím, že mi je blbě a nevymýšlím si prostě ty věci, ale prostě je to fyzická reakce na ten psychický problém. Na to astma jako nepřijde za ním. Jako, víš, že úplně tam dusí a řekneš, ty nevymýšlej. Nepřeháněj. Však se nadechní, ne? Neumíš Neumíš dýchat, ne? Prostě je to jenom v tvojí hlavě, prostě to neřeš, ne? Tak to, jakoby to mega chápu, ale spíš je důležité uvědomit si, že ty psychické nemoci často jako ovlivňují stejně jako zase jiné přirovnání. Když mám třeba ruku v sádře, tak se mi těžko používá. A někdy mě třeba bolí víc a někdy míň, ale je tady pořád. To je jakoby možná to, co u tebe vyznělo, že chvilku to je blbý a pak je to úplně OK. Ono to nikdy není úplně OK. Tam jsou ty následky, které se promítají do každého dne. U těch úzkostí prostě je to fakt ten overthinking, že já řeším každé slovíčko, doslova každé slovíčko a je to vyčerpávající a mnohdy bezdůvodně brečím a mnohdy se schovávám před lidma a mnohdy prostě se bojím lidí, bojím se za nima jít a neustále prostě přemýšlím nad těma věcma. A je to tady pořád a je důležité, aby právě na tohle lidi mysleli. Jakože když máš zlomenou ruku, tak ti nikdo neřekne, pojď teďkom s ní psát nebo pojď si zahrát volejbal. Ne, já musím myslet na to, že ten druhý člověk má zlomenou ruku. To znamená, že třeba u mě druhý člověk prostě musí myslet na to, že já mám třeba nějaké ty traumatické jako, jak se tomu říká, ty triggery, že jsou tu věci, které prostě, nějaké. Ano, přesně. A ty si ze mě prostě nemůžeš udělat srandu v nějakých oblastech, protože mě to fakt jako ublíží. Mě to ublíží jako mega hluboce. Jako když otevřeš tomu člověku, co má sadru, třeba dveře. Pomůžeš mu, nebo vlastně on má druhou ruku, tak mu vezmeš, já nevím, třeba tácek s jídlem, protože víš, že mu s tím pomůžeš a on to nezvládne sám. Přesně tak. A to je třeba věc, kterou už je to zase o naučení se, jo? Že třeba moje kámošky už jako tuší, že když někdo si ze mě udělá srandu v nějakém tématu, nebo někdo něco řekne, tak oni tuší, že to je můj trigger a v tu chvíli mě třeba přijdu a vezmu mě za ruku. A mě to sice ublíží, ale teď mi pomůže to, že mě ten člověk drží za ruku. Jakože je to prostě... Vyrovná to. Dejme tomu, ale je potřeba si jako prostě uvědomit, že ty psychické, že ty traumata, které máme a ty problémky, které existují, tak jsou tady pořád. Nejenom, když se to jako vyhrotí a dojde to třeba u mě do té panické ataky. Ale jsou tady pořád a já se s tím vyrovnávám každý den a mnohdy více, než si lidi třeba myslí, protože jakoby jsou různé závažnosti, do toho se možná nechceme pouštět, ale že je to prostě tady a je to realita, je to každodenní realita pro ty lidi. Stejně jako když máš zlomenou ruku, tak to žiješ každý den, tak když máš prostě panické úzkosti, tak s tím žiješ každý den a každý den to řešíš. To je to asi nejdůležitější, co si uvědomit u těch psychických problémů, že je ti někdy líp, je ti někdy hůř, ale pořád jsou tady a musí se léčit a musí se řešit a nemůže, že prostě jen tak jakože on to hraje, že má zlomenou ruku. On teďkom třeba tak chvíli to vydržíš, ne? Chápeš? Jako máš zlomenou ruku a tak chvíli to přece vydržíš, den to zvládneš prostě. Jo? To je to asi důležité. Třeba i ten astmatik, víš, jako ten tělocvikář najednou ví, že tam ten člověk má astma, tak na něho budu trošku jemnější. Vím, že když nebude moc, tak má astma, takže mu pomůžu, řeknu, ty nemusíš běhat tak rychle třeba. A tam to vlastně jako, že to chápeme. Ty principy všichni podle mě chápou, jenom je o tom si teďka uvědomit, že už máme i
jiné druhy nemocí, než jenom fyzické a může tě bolet prostě i na srdíčku něco, no. A je důležité se zajímat o ty lidi. Jakože u mě to třeba spoustu lidí neví, ale když se zajímají, tak to časem zjistí. A já třeba nemusím vědět o jiném člověku vedle mě, který třeba trpí tím stejným, ale já si všimnu malých věcí, všimnu si malých změn, nebo se zeptám. Nevadí ti, když jsem řekla tohle, vypadal si, že tě to nějak jako ublížilo ti to, jak se cítíš. Jakoby ta zpětná vazba prostě. Je zase, jakoby když má někdo astma, já vidím, že se někomu blbě dýchá, tak se jdu zeptat, a nemáš náhodou astma? A on ti řekne, jo, mám. A tak, jo, jakože... Taky neběháš všude, že já mám astma. No, jenom ať víte do budoucna. Přímo, no. Tam je jako ta sádra prostě třeba jde vidět, že jo? Ale tady tyhle ty psychické problémy jako jsou často neviditelné a často vlastně i ti lidi je nevidějí a vlastně jako zase, oni to nedělají schválně, oni prostě jenom jako nemají ten mozek asi vyzrálý na to, aby jako dávali pozor, aha, teď jsem řekl něco, co úplně není jako OK. A častokrát jako lidi jako znám, nebudu konkrétně, ale mám jednoho takového u nás v ulici a to je prostě, mě to nevadí, já už jsem s tím jako v pohodě, ale to je přesně jako, on to bere jako jako vtip, ale furt tak jako útočně prostě, jako, že si říkám, stojí ti to, jako, proč to říká takhle jako agresivně a nechci být konkrétně, nebudu říkat příklad, protože zase jsme se stejná situace, ale co jsem ještě, jako já jsem jinak taky si prošel, to možná jste nevěděli, ale taky jsem měl jako jisté období panických ataků. Asi to nemám jako tak moc, ale mně se to začalo dít, když jsem nějakým způsobem jsem prostě měl strach jako ze smrti. Normálně jsem prostě měl období a všude jsem viděl prostě smrt, všude prostě a já jsem si říkal, třeba co, a teď jako jsem si začal uvědomovat, že fakt jako jednoho dne umřu a že to přes zítra a teď tady projíždějí v pohřebáci, furt, jako mě přišlo, že všude někde smrt prostě kolem mě a furt jako najednou ten mozek to jako, že vidí nějaký ten trigger a spouštěč a už jako tam je a už jsem byl v tom jako nějakém panickém ataku. Nebylo to asi nějak extra intenzivní, co jsem vlastně, jak jsem to začal řešit, tak jsem se třeba nastěhoval, jako byl jsem prostě sám, takže jsem se nastěhoval zpátky jako k našim. Protože tohle jsem udělal, bylo to i tím, že jsem předtím byl ve Španělsku, prostě furt s někým, mezi lidma, non-stop na Erasmu, přijel jsem a najednou prostě samota, jasně. Takže tohle nějakým způsobem a tak jsem to vyřešil, šel jsem k našim, ale podle mě, nebo jak jsem to začal řešit já, tak co je podle mě jako důležité, je vlastně jako to sebepoznání, jako to že vlastně si ty věci začít jako uvědomovat a najednou a vlastně jako hledat i ty momenty, kdy se to jako třeba neděje, nebo jak to říct, prostě nějakým způsobem se pochopit a jakmile se člověk začne chápat, tak začne jako přitahovat ty lidi, co ho taky tak jako začnou být podobní, jo, že to ono samozřejmě často jako odejdou ti lidi, kteří prostě to jako nechápou, jo, že prostě takhle jako odejdou přirozeně, ale natáhne to ty lidi jako chápavé a najednou je ten člověk jako vlastně je smrtelný, prostě zemře jednoho dne, už si to nějak uvědomuje a najednou už to bylo prostě v pohodě, pak už jako jsem to nějak nehrotil, neřešil jsem, už jsem se s tím smířil, prostě tohle ego jednoho dne, ta představa, tady toto, prostě jedno to skončí jednoho dne a smířil jsem se s tím a potom už to bylo dobré, nějaké jako smíření, prostě jsem se těma emocema tak jako prošel. A mě právě jako hodně pomohlo tady to sebepoznávání a čtení. Já jsem začal meditace a prostě všelijaké jaké možné techniky. Občas jsem zacházel až moc jako do ezoscény. Jo? To podle mě každý tam trošku jako do toho zaklouže, když má tady tyhle ty problémy. Jo? Byl jsem mu takové jako šamanky jednou, jo? Takové prostě věci jsem se tam vyspovídával. Co se o tobě nedovím. Jo, tak když už jsme v tom vibe, tak to tady všechno jako vyzradíme. A vlastně jako nastartovalo to něco, že se musím poznat, protože jsem, jako myslím, že hodně podobné, takový to jako, hrál jsem tu hru tak, abych se každému trošku jako zalíbil, no, že prostě, tak hlavně přijdu do místnosti, tak ať si všichni myslí, že tak zasmějou, já sympatiák, že, tak se usměju všechno, ale vlastně jsem to hrál pro ně a zapomněl jsem hrát jako pro sebe, že? Takže mi to začalo jako vracet tady a najednou jsem začal zjišťovat, co mi jde, co mě baví a trošičku vlastně se to celé začalo měnit, ale dalo mi to takovou jako odvahu a vlastně jsem si říkal, prostě je to dobrý, prostě budu učitel, budu na Gimplu učit prostě a takovéhle věci a pak se vlastně přišli do života, že jo. Takže podle mě to sebepoznání, jo? A to jsou zase ty hodnoty, jo? Nějaké morální hodnoty se třeba nastavit, jo? Že co je vlastně jako důležité, tak abych mohl já vlastně
pomáhat druhým, tak vlastně musím jako nejdřív pomoct sobě, že jo, asi to jako podobné, takže nějak se zajistit, zabezpečit a pak začít jako dávat to těm druhým pomaličku, postupně, neudělat to prostě naopak, jo, tak teď jsem úplně jako v prdeli, nevím, co mám dělat, ale tak půjdu ti pomoct, tobě půjdu pomoct a vlastně jako všechnu tu energii dám, tady zapomínám a vlastně to prostě jenom zhoršuju ten stav, jo, že vlastně se snažím všem vyhovět, ale jako zapomínám na sebe. Takže podle mě, jak říkám, svoje hodnoty a své poznání. To je za mě, jako co mě osobně pomohlo. Neměl jsem to asi tak dlouhé, jak ty. Trvalo to třeba tak půl roku. Maximálně, něco takové prostě z toho Španělska jsem přijel. No, takže všude lidi a najednou nikdo. A to je super, jakože díky za sharing úplně. Jo, podle mě to je důležité o tom mluvit právě. A jak říkáš, i ty jako, i třeba, jakože půl roku, to se zdá jako dlouhá doba pro toho člověka, kdo to prožívá, že jo. A je potřeba to jakby i tak brát jako validně, že se nesrovnávat, jakože jo, někdo to žije celý život, někdo to žije půl roku, jako může to být vlastně úplně stejně závažný problém. Že to jsou právě ta měřítka, no. A jak říkáš, nastavit si hodnoty, nastavit si hranice v tom, kam chci až zajít a kam už ne. A to je pro mě taky velké téma doteď, protože právě jako z těch různých jako traumat, které si člověk projde, tak se to právě promítá i do přítomnosti a třeba do vztahu. Takže mě panické ataky začaly vlastně během mého posledního vztahu, který byl hodně toxický. A i z mé strany, jakože já nemůžu říct, že to byla chyba toho člověka, protože já jsem tam zůstala v tom vztahu nějakou dobu a díky tomu vlastně se ta traumata prohloubila, já jsem si prošla fakt jako těžkýma věcma. A to všechno jsou věci, které mě do dneska prostě ovlivňují a jakoby pokračují, že to, co jsi sdělal ty, tak byla jakoby jedna věc, kterou si nějakým způsobem řešíš. Když si člověk nenastaví ty hranice, tak se vlastně některá traumata můžou mega prohlubovat. A pak je čím dál tím těžší z nich vlastně vybruslit vlastní silou. Je to možná až nemožné. Těžko říct. Prostě stane se to tvojí identitou v podstatě. A což je potom daleko náročnější. Že máš přesně třeba, když to třeba předáme na to kouření, máš člověka, co si občas zakouří, protože to je jeho zlozvyk, a pak máš takového toho jako 20letého kuřáka, co to bere, jako že to už je součást mě. A najednou vzít to tomuhle člověkovi je daleko náročnější, než tomu, co si jedno za týden prostě dá cigaretku, protože má zrovna chuť. Že já ty věci nechci zlehčovat, já jsem jenom hrozně takový jako já myslím, že praktický, metaforický člověk, takže já se to vždycky takhle dávám že prostě ty principy jsou vlastně furt jako stejné. Jenom některé konkrétní příklady my chápeme víc než druhé a takže těmahle věcma, když si to dáme na ten principiální level, tak to podle mě jsme schopni jako pochopit poměrně jednoduše. Dobrá, tohle byla poměrně jakoby hluboká epizoda. Vlastně plná nějaké hodnoty, plná jako mouder, bych řekl. Jsem velmi spokojen. Standardně končíme vždycky tím, že necháváme prostor hostovi. Myslím, že takhle se skloňuje. Hostkyni. Můžeš říct cokoliv, ať už to je, my vždycky říkáme, ať už to je moudro, udělej si reklamu na něco, řekni vtípek, použij jenom ticho. Poslední věc, můžeš zakončit tuto epizodu, jak budeš chtít. Klidně si dej trošku na rozmyšlenou. Je to tvoje. To jsem nečekala. Hodí se vždycky doposlouchovat epizody až do konce. Já tě chvíli nechám přemýšlet. Přemýšlej si. Tak budeš mít asi 20 minut, jestli si Tomáš bere slovo. Pak mám, až budeš ready. Ne, ale já jenom vlastně to chci ještě nějak zastřešit, že podle mě je fajn, jak jsi říkal, že se o tom je třeba mluvit, protože věřím tomu, že fakt hodně lidí tohle řeší. Jakože reálně jsou v tomhle z těch nějakých sračkách, ať oni nebo někdo poblíž, a je fajn jako vlastně se toho jako nebát. Vlastně, že já osobně jsem rád, že jsme to tak jako vzali, takhle jako takové zase úplně jiné téma, úplně jako jiná rovina, jinýho jako stylu, nebo nevím, jak to jako popsat slovy, ale přijde mi, že se v tom hodně lidí jako najde. Reálně si myslím, že to jsou přesně takové ty věci, o kterých se v hospodě jako nebaví, že? V hospodě tak hodíš tu masku a
jo, super sranda, jo, jsme dobří a přijdeš domů a na druhý den ještě kocovina a vlastně jako podle mě se to děje hodně lidem. Jsem o tom přesvědčen, takže... Smekám před tebou. Takže mluvte o tom, jak říkáš, super, hej, taky, tak jsi mě úplně rozkecal, taky. Jo, tak to je na každého, že jo, ta upřímnost a to sdílení. Tak já možná řeknu takové napůl moudro, nevím, jestli to je moudré, nevím, možná jsem moudrá, nevím. Ale taková věc, co podle mě rezonuje všemi těmi tématy, které jsme jako prošli, tak je to, že je super, když jsou lidi autentičtí. Když dělají to, co cítí, říkají to, co cítí a nebojí se projevit sami sebe. A ať už v tom, jestli prostě v Karviné vymyslet něco nového, jestli říct kámošovi, že se necítím dobře, nebo říct si o pomoc, nebo prostě mluvit o své minulosti, nebo zkoumat to, jak se cítím, nebo říct paní, když si kupujete plišák a jestli prostě vám dá slice pizzy. Ve všem jakoby podle mě vidím tu autenticitu a to, že i tenhle vlastně podcast se mi hrozně líbí v tom, že podporuje tu autenticitu v těch lidech, že každý člověk, co tady sedí na téhle židli, je prostě jiný a řekne vám něco jiného a vy ho berete takového, jaký je. Takže díky za to, že to děláte. To je asi ta message, co jsem chtěla říct. že díky za to, že podporujete autenticitu v lidech a ať je víc takových. Já to řeknu ještě jednou, mám nové husí kůži z toho. Měli jsme vyplé mikrofony. Jo. Tak jo, tohle byla skvělá epizoda. Děkuji ti, Heduš, za upřímnost, za to, že jsme to téma mohli otevřít. A doufám, že jsme teda někomu byli schopni předat zajímavé informace. I byť třeba jenom jednomu člověku, který teďka tomu jednomu člověku pomůže, tak jsme v podstatě za 2 hodiny jsme mohli zachránit 70 let, což je za mě docela v pohodě poměr.